Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak smazat vámi odeslanou zprávu na Messengeru. Takže jako první věc na našem telefonu spustíme aplikaci Messenger a přihlásíme se k našemu účtu. Poté, co jsme úspěšně přihlášeni, tak zde v dolním menu se ujistíme, že máme vybranou záložku chaty a pokud ano, tak jsou nám zde zobrazeny veškeré konverzace na našem Messengeru. Zde kliknutím přejdeme do detailu dané konverzace, z které bychom zprávu chtěli smazat. A poté, co se nám zobrazí detail dané konverzace, najdeme zprávu, kterou bychom chtěli smazat a na této zprávě klikneme a podržíme prstem. Tímto se nám zobrazí podmenu a zde vybereme položku další. Následně se nám zobrazí nové podmenu a zde klikneme na položku odebrat. Nyní máme na výběr dvě možnosti, buď zde máme možnost odebrat, když vybereme tuto možnost, tak zprávu smažeme z celé konverzace, takže ji neuvidíme my, ani člověk, kterému jsme ji posílali. Případně zde máme druhou možnost, a to odebrat pro vás, což znamená, že zprávu smažeme z naší konverzace, my ji už neuvidíme, ale osoba, které jsme zprávu poslali, ji normálně dál uvidí. Takže zde jednu z těchto možností vybereme a po malé chvilce je vše hotovo a jak můžete vidět, zpráva z chatu byla úspěšně smazána. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.